Knožů duk-duk, toho není celkem co moc dodat, to už jsme tady všechno řekli. Jsou to nože vyráběné pro legionáře, teda takový svačiňáky, velice skladný. Já už jsem to tady srovnával s Higonokami, to platí pořád. Rozdíl je ten, že tady je ještě poměrně tuhý pero, který drží ten nůž bez toho, abyste museli držet tu packu jako u Higonokami nebo u břitvy. Nevím, v jakým přesně provedení, asi ve větším provedení se dodával legím nebo francouzský armádě. Tohle je poměrně zmenšenina. V různých provedení stránek dělají se jak nerezový, tak karbonový.